pravá 2 a 150, pravá 3 a 50, pravá 2 a 150, pravá 2, brzda pravá 4, možná bordel. A bude 30, levá 4, dopraví 3. Pravá 3 a 50, pravá 3, dopraví 2. Pravá 3, dopraví 2 a 150, levá 2. A 150, levá 2, 3 dlouhá, možná bordel. A tady bude 200, levá 2. A 150, levá 2. A bude 200, pravá 2. A 150, brzda retarder zprava. A 100, levá 2. 30, brzda pravá 5, odboď pozor. A 200, brzdička levá 2, 3 přes horizont, je to dobrý. A bude 200, levá 2. A 150, brzda pravá 3, do levý 5, zabalí, to je ten ostrůvek, jo. Pravá 3 a levá 5, zabalí, do pravý 1. A do pravý 2 dlouhý. Váže horizont a pravá 2 a 200, levá 3. Tadyhle levá 3 a bude 200, levá 2 a 150, brzda retarder zleva. To je dvojka. Tak. A bude 200, pravá 2. Pravá 2, dopraví 2, na horizont full a cíl, tady už výdrž.